Roberte, slyšela jsem, že když jsi chodil do hor, že jsi si vyráběl nějaký svý mysli tyčinky na cestu. Určitě. Byly to první pokusy, jak vyrobit něco, co bude lehké, výživné a v té době samozřejmě totalitní dostupné, protože jsme tady neměli spoustu surovin, spoustu potravin. A já jsem navíc ještě tím, že už jsem pobýval v zahraničí, věděl, že v zahraničí existují třeba ty mysli, tyčinky, u nás to bylo v plenkách, anebo možná vůbec ne, já nevím. No. A tak začínaly tady ty první experimenty. A z čeho jsi to vyráběl? Ty suroviny si? Samozřejmě napřed to byly tady dostupné, v České republice dostupné suroviny. A to byly ovocné vločky, sušené, nebo ovoce, které jsem de facto sušil. Jo? Protože sehnat tenkrát sušené ovoce, myslím, taky byl problém. Jo? Takže jsem si sušil ovoce, které jsem buď na naší zahradě, v zahradě rodičů pozbíral, nebo protože jsem se pohyboval hodně v terénu, tak v opuštěných sadech. Jo? Kde jsem je pozbíral a nasušil a potom experimentoval. Pak jsi to vlastně třeba jako udělal těsto, dal jsi to na plech, usušil v troubě? No to bylo mnoho variant, který jsem zkoušel, víš. A bylo to třeba něco takového, že jsem v prvé řadě ty sušené ingredience jenom smíchal, jo, a měl jsem sypké mysli. A různě jsem tam přidával podle toho, výživného, té výživné potřeby, jestli to bylo na léto nebo na zimu. Jo, když to mělo být na zimu, tak jsem samozřejmě musel tam dodat ještě energii do toho, jako na to zahřání toho organismu. No a tam se většinou, to jsem ještě tenkrát jedl maso a živočišné produkty, tak tam jsem přidával i třeba sádlo, jo, a tady ty, kterým jsem to spojil. To je zajímavý. A ještě by mě zajímalo, v jakém čase si přestal jíst maso, kdy to bylo? No, tak když máme dneska rok 2011 a měl bych to říct, tak zhruba před 30 lety, tak si to spočítejte. Moc děkujem, že si Kráska obohatila tento záznam, aby tam byla jemnost a zvláštnost tvoje osoby.